Hey, hey, hey. Nowadays I'm too cool for a girlfriend. Nowadays I don't know when the world's mess. Zdravím všechny, já jsem Šaman a dneska si zahrajeme Brawl Stars. Poprvé si zahraju Brawl Stars. Já vlastně Brawl Stars už znám, já jsem ho hrál dřív na mobilu. Nějak 2018, co to vyšlo. Jsem to napsal na ETEJ, ale teď to hrajeme na kompu, tady hezky. A začínáme od začátku. Takže máme tady Shelly. Já mám tady ten skin, já už jsem ho včera otevřel, protože jsem to včera zkoušel. Mám tier 1, ne 18, pohárku 17 a něco nám svítí v shopu a mělo by to být za free, takže si to rozklikneme. Podíváme se. Co je tady v shopu? Tady to je tady free. Nějak XPčka dvakrát. Double XPčka a teďka za kamerou mi padl nový brawler, nebo já jsem si ho vybral a je to Daryl. A zatím na něj nemáme žádný skin a do budoucna asi nebudu schánět. Do budoucna seženeme jiný postavy, jinak upgradeneme si ho rozhodně, dvakrát si ho upgradeneme a dáme select a dáme si, já bych si dal prozatím solo a dáme play. OK, spavili jsme se, já tady jdu rychle zničit čestku. Rychle, tak mám první tady tu power cubeku, nebo myslím, že se tomu tak říká. Mám tady hnedka druhou, tak tu rychle zničíme. Tak, a tamhle je Jessie, pokud se nepletu. Jdem zkusit zabít Jessie, tam má taky dva. A je tam Shelly, oni se poperou. A já zabiju Jessie takhle. Pojď Jessie. Za ní. Yes. A tady jsou úplně osamělý bedny, takže já jsem se nestihl podívat, jestli to jsou boti. Každopádně já tady rozbiju bedny. Ale hráli docela jako boti, nebudu lhát. Celkem easy, jako byla ta Jessie. Se vedu power cubeku. A běžíme na střed, vidím tady emoji. Nebo pin se tam říká. Zkusíme ji tady. Tam je Ems, která má 4, tak tu jsem, teda 5 už. Jsem Emsku. Yes. A máme showdown, dámy a pánové. Uvidíme, jestli vyhráme showdown. On se určitě někde skovává. Tady jsem ho někde slyšel. Tamhle, já ho viděl na kousek. Mám si, to je Nita. Tak. Pojď. To je totální bot, to je bot, kámo. Dáme emoji. A potom to byly boti. OK, 10 pohádků, to krása. OK, to by byla první hra za Daryla a máme tady, OK, ukazuje nám to, já ještě asi jsem v tutoriálu a máme nový event, Brawl Ball, yes. Víte co, zkusíme se ho zahrát a dáme play zase. OK, jsem s Bazem Rakeťákem, to bylo vlastně v novém updateu. A já tady jdu číhat na nitu. Už nejsou boty na 100%, Tohle, zabijeme Nitu zabijeme, zabili jsme Nitu. Ona, utíkám. Tamhle míč, tak já jdu rychle za ním. A běžím. Dáme góla. Ej, góla. Yes, dali jsme góla, dámy a pánové, nice. OK, já tady budu takhle OK, tady docela nálet, já chcípnu, jdeme za Nitou, zabili jsme Nitu a jdeme si pro druhý gól. OK, pojď. Yes, máme druhý gol a vyhráli jsme. OK, nice, máme zase další nevím, jako odměnu, asi bych to nazval, a dáme select. 500 coinů, za to si upgradeneme určitě. A dal bych to tady do našeho Daryla, já si to pořád pletu. Tak rovnou 2 upgradey, rovnou 3. Tak. A vezmu si ho. A já bych šel znova na ten solo showdown. OK, jsme tady. Tamhle je bedna.
B1, pojď sem. Ok, máte Barleyho, toho dám, toho sejmu, nice. Plus 1 a dáme si rychle pro tu Bernu. Takže takhle to zabijeme. Nebo, jako dá se říct, zabijeme Bernu, no, ale jakoby, ale tam je Nita. Zabijeme Nitu. Má tu medvídka. O ne. Utíkáme. Zabili jsme medvídka. Tady rychle radši. O, tady je Jessie. Ne! Ok, byli jsme druhý. Plus 7, to je dobrý, já si myslím, že dobrý jako. A máme nový tier. Yes. Máme zase XPčka 44. Yes, a zase, ok. Tak to si otevřu a tu El Prima a dáme panové, máme El Prima! El Primo, je to rare brawler a ok, nějaká novinka, super rare. Jessie, let's go. Ok, dáme si, to je Jessie. Jo, je to Jessie? A co je, počkej, co je v tom případě tady to, jo, to je Jackie. Aha, dáme si El Prima a zkusíme s ním vyhrát. Ok, začíná nám hra. Máme tady El Prima, ok, to je nějaký skin. Jdeme sem, jdeme takhle dolů. Tady Poko, to dáme, Poka dáme. Dáme si na povrchníka. Tam jsou dvě, tady jsou česty. Takže si rozumím, ok, tam už je bow. On jde ke mně. Utíkáme. Ona, skočíme na něj. A zabijím ho. Zabili jsme ho. Děj. A utíkej. Bacha, Brock. Utíkám. Máme Barley. Jdeme se zadu na Barleyho. Ten Brock tady pořád střílí. Ale tady je Barley. On ho zabil. Yes. Tady má Brocka. Tady je Brock. Pojď sem, El Primo. Yes, a na Brocka. Rychle, pojď sem, Brocku. On nedal. To dám. Teď ho vypnu. Nice. Plus 10 pohárků. S radostí to přijmu. Nice. Další XP 68. A ok, to je start drop. Ok, otevřeme si tady to. A máme, ok. Za chvíli budeme mít Jessie. A to si, dámy a pánové, necháme až na další díl. No nic. Mějte se krásně a čau.